Jednou jsem byl u babičky s tetou a chytil jsem nějakou střevní virózu. Od samého začátku naší konverzace bylo poznat, že ta jiskra přeskočila až trochu moc. Postarší pán měl svůj ud zaklíněný v petláhvi. Když jsem měla 14, náhodou jsem zjistila, že mám nevlastného brata. Nějak jsem se s ním nechcela spoznat a už vůbec vědět o něm něco víc. Prešel rok a já jsem si mezi tím začala písat s nějakým chlapcem. Velmi se mi páčí a aj jsme spolu volali. No ale přišel den, kdy jsme se mali s tím nevlastným bratom stretnout. Fú, keď jsem viděla, že chlapec, s kterým jsem skoro každý den volala, vystupuje z taxíka, můj pohled byl jen taký, že robíš si p***u. Oh no. Už určitě něco takového bylo sfilmovaný, ne? Nebyl nějaký film o tom. Ale jako věřím, že se to může stát. Ale je to teda nepříjemný. Sweet home Alabama. Před pár lety jsem se vydal se slečnou, se kterou jsme se poznali na seznamce na rande. Večer byl skvělý, povečeřili jsme, něco málo spolu vypili a dost se nasmáli. Od samého začátku naší konverzace bylo poznat, že ta jiskra přeskočila až trochu moc. Zamluvil jsem nám pokoj v ubytování, které bylo součástí restaurace. Po úžasně strávené chvíli, kdy došlo na vyvrcholení, se z našeho pokoje začalo hlasitě ozývat: ne ty vole, do huby ne! Což to, ono by se zase nic tak strašného nestalo, ale můžu říct, že pohled rodičů v otevřeném pokoji vedle toho našeho a dětí hrajících si na chodbě před našimi dveřmi při tom, co jsme opouštili náš pokoj, byl k nezaplacení. Ježiši Kriste. Oh no. Bydlíme s prarodiči ve stejném domě, každý je v jiném patře. Jednou jsem šel říct babičce a dědovi dobré ráno. Byla tam jenom babička. Přistihl jsem jí, jak se na televizi dívá na péčko. Jak mě viděla, snažila se to přepnout, ale televize na ovladač bohužel nereagovala. Dělal jsem, že o ničem nevím, ale myslím, že jí bylo jasné, že jsem to zaregistroval. Snažil jsem se s tama co nejrychleji dostat. Myslím, že tak strašně trapně nebylo jenom mě, ale i jí. Když jsem byl v první třídě, tak si moje máma našla přítele. Ze začátku byl v pohodě, byl příjemný, staral se a byla s ním sranda. Ale pak se to stalo. Jednou jsem za ním šel, že něco potřebuju a on se díval na péčko. Já, jelikož mi bylo 6 let, tak jsem se na to podíval, zeptal se, co to je a on mi to řekl. A že jestli se chci dívat s ním. Byl jsem malý a neměl jsem rozum, takže jsem řekl, že jo. Později to dopadlo tak, že mě vždy zavolal a začal mi to pouštět. Já si furt myslel, že to je normální a později po mně chtěl různé věci, co se v tom péčku dějí. Začal mi sahat na přirození, lehat si vedle mě nahý a později po mně chtěl různé věci, co se odehrávaly v tom péčku. V tom dobu se mi to už nelíbilo, ale mámě jsem se bál říct, že jsem v tomhle asi 4 měsíce. Pak jsem se s mámou jednou bavil a řekl jsem jí to. V tu chvíli okamžitě zavolala policii, kde se to řešilo. Dotyčný byl odsouzen na 2 roky odnětí svobody. V jednu dobu jsem si myslel, že už je to za mnou, ale konec nebyl. Začalo se mi to zase vracet do hlavy a posledních pár let nad tím nemůžu přestat přemýšlet. Už mi dochází nápady, jak se toho zbavit. Furt přemýšlím, jak se s tím naučit žít. A vůbec mi to nejde. Dokonce jsem přemýšlela i nad sebe od instalací, ale tu mi rozmluvil kamarád. Hele, jedna jediná rada a to psycholog, tohle je, si neumím představit, tohle překonávat jako sama, bez nějaký odborné pomoci, která ti řekne, co máš dělat, nebo navede tě, nebo ti naučí prostě způsoby, jak se přes tohle dostat, pochopit to. Na tohle je jediná rada podle mě a to jít fakt jako za psychologem, vůbec se toho nebát a nežít s tímhle s tím utrpením, protože to musí být hrozný, neumím si to představit. Nedávno jsem nechtěně vyslech debatu dvou slečen o tom, že jim chlap musí na první dobrou vonět, jako asi chápu, co ti mysleli, ale když si s někým domluvíš rande 20 minut potom, co borec skončí v práci někde v továrně, tak to voní asi nebude nejlepší. Naopak, já s tím jako souhlasím, že ten chlap ti musí vonět. Právě, že to je takový, že i když je upocený a nechutný, tak ti voní i přesto. Nebo právě kvůli tomu. To s tím souhlasím, jakože že ti ten člověk musí vonět. Já jsem jednou randila s klukem, který jehož vůně mi vadila vyloženě a nešlo to. Chemie, no, přesně. Jako samozřejmě, když se týden nekoupeš člověk, tak smrdí každý, že jo? Ale jde o to, že prostě když máš tu chemii s člověkem, tak ti voní, i když je spocený. Jednou jsem byl u babičky s tetou a chytil jsem nějakou střevní virózu a skoro celý den jsem zvracel. Šel jsem brzo spát a usnul jsem, ale zhruba v 10 jsem se vzbudil večer a bylo mi na zvracení. Chtěl jsem si pro jistotu vzít hrnec, kdybych zvracel, ale najednou jsem zvracet začal. Vtrhnul jsem do koupelny, kde máme záchod. Byl vedle vany, kde teta zrovna po sprše mala
a vytírala si lubrikant. Přestože je teta rozvedená, bylo to divné. Poučení zní, klepejte. Tak to je nepříjemný, ok. Rád bych se podělil o náš příběh netradiční rodiny. Je mi 37 a jsem gay. Od dětství mám úžasnou kamarádku, která se mnou prošla i dost nehezkými okamžiky, když jsem byl kvůli své orientaci ve škole šikanovaný. Já ji zase podržel, když opouštěla bývalého partnera po 12 letech přechozeného vztahu, nebo když se zamilovala do o 15 let staršího muže, který ale odmítá mít děti kvůli genetické vadě a vysokému riziku, že by dítě mohlo být postižené. Jednou, když jsme byli na dovolené ve čtyřech, jsme řešili otázku bydlení, že už nás nebaví pronájmy a rádi bychom všichni do vlastního. Tenkrát kamarád spíš ve srandě řekla, že by bylo nejlepší postavit dvojdomek a bydlet spolu. Všichni jsme se tomu zasmáli, že je to dobrý vtip. No, nebyl. Po dlouhých diskuzích jsme o rok později koupili parcelu a začali stavět. Když jsme se nastěhovali každý do své poloviny, začali jsme plánovat jejich svatbu a naše registrované partnerství. V souvislosti s tím ale padla otázka dětí. Kamarádka je moc chtěla a přiznám se, že i já po dítěti velmi toužil. I když jsem si nebyl vůbec jistý, že se o něj chci starat 24/7, zvažovala umělé oplodnění, ale nedokázala se žít s faktem, že by neznala biologického otce dítěte. A tak jsem jednou opatrně nadhodil, že bychom mohli mít dítě spolu. Okamžitě řekla jednoznačné ne. Respektoval jsem to a dál jsem o tom nemluvil. Po nějaké době a zřejmě i po diskuzích s jejím už manželem za mnou přišla s tím, že by si o tom ráda promluvila. Po 4 měsících zvažování pro a proti jsme se nakonec rozhodli to zkusit. Narazili jsme ale na problém. Byť posilněni alkoholem, nedokázali jsme spolu mít sex. Inseminace v domácích i lékařských podmínkách byla opakovaně neúspěšná. Chtěli jsme si být jistí, že společné dítě naše vztahy a přátelství nepoznamenaly negativně, takže jsme chodili i k psychologovi. A ten nám poradil jet někam jen ve dvou a hlavně nic neplánovat. Prostě čekat na vhodnou chvíli, jestli to nějak nevyplyne samo. Hlavně se o nic nepokoušet v místě, které máme každý spojené se svým partnerem. A když to i přesto nepůjde, nezbývá než umělé oplodnění, které ale odmítala ze strachu hormonální stimulace. Zkrátím to, trvalo to rok a půl. Až jednou byli jsme spolu na výletě na rozhledně. Měla rozevlátou sukni a když foukl vítr, všiml jsem si, že nemá kalhotky. Nikde ani noha. Po chvíli mi hodila lubrikační gel, otočila se ke mně zády a řekla, nemůžu se na tebe dívat, buď prosím rychleji. Byl to nejhorší sex mýho života a myslím, že i jejího. Dokonce to oplakala, že podvedla manžela, byť s jeho souhlasem. Ale světe div se, o 8 měsíců později jsme jeli do porodnice. Prý jsme byli rarita, že to ještě nezažili. Dva otcové u porodu, i když na každé vyšetření a pak samotné finále mě posílala pryč. Zůstával s ní jen manžel, což ale chápu, nemám jí to za zlé. Nyní jsou našemu synovi 2 roky a troufám si říct, že je to dítě, kterému se dostává nejvíc lásky na celém světě. Má naprosto úžasnou maminku a 3 tatínky. Naši blízcí nám řekli, že jsme blázni, ale všichni do jednoho nás podporují. Pár nejbližších přátel to ví, ale jinak to nikde moc nešíříme. Syn vyrůstá v denním kontaktu s námi všemi a je to velká výhoda. Nikdy jsme nemuseli řešit hlídání, protože vždycky může někdo z nás. A také není problém, když chceme my nebo oni strávit pár dní o samotě. Víme, že se na sebe můžeme ohledně syna na 100% spolehnout. Trochu mě mrzí, že první oslovení tati nepatřilo mně, ale dalo se s tím počítat. Když více času tráví logicky s maminkou a jejím manželem, který je ovšem naprosto skvělý nevlastní táta a našeho syna bezvýhradně miluje. Dnes, když tohle píšu, máme po dalších 6 neúspěšných pokusech o inseminaci a zvažujeme, jestli to neskusit zase klasickou cestou. Rádi bychom totiž synkovi pořídili sourozence. Mít dítě s mým partnerem odmítla, což se ho ale velmi dotklo a nepřeje si, aby jsme měli spolu druhé. Já ale tak nějak cítím, že chci. To je hodně ustýt, jo. K tomu, aby ženská živila chlapa, může být spousta příběhů. Třeba není chlap na prd, ale má nějaké psychické problémy, cokoliv, nezaznělo to tady a tak nejde úplně říct, že on je magor. Jo, souhlas. Já nevím, mně to přijde tak ten zastaralý způsob, jakože chlap má být chlap nesmí brečet, chlap musí živit rodinu, chlap se musí postarat. Ne, chlap má taky jakože nárok být slabý, nebo víš, jako mít krize nebo nezvládat něco. Chlap nemusí vždycky být ten nedotknutelný, neemoční, prostě robot, co všechno zvládne vždycky. I chlapi můžou mít momenty a chvíle, kdy něco třeba nezvládají. A v tu chvíli, když máš partnerku, tak je fajn, když se o ní můžeš opřít. Je otázka, zda ten jejich chlap s tím bojuje, nebo ji jen tak využívá, to bohužel nevíme, těžko soudit. Yep.
pracuji u VSČR, to mám taky mnoho příběhů. Zároveň jsem u dobrovolných hasičů. Jednou jsme měli výjezd a veškeré informace z IBC a tabletu v autě zněly. Zaklíněná osoba mimo ohrožení života. Cca po 7 minutách od vyhlášení jsme dojeli na místo. Byl to krásný rodinný baráček a uvnitř nás čekal nahý muž s polonahou ženou. Postarší pán měl svůj ud zaklíněný v PET láhvi. Snažili jsme se chovat profesionálně a nesmát se. Nedalo se to. Po extrémním výbuchu smíchu jsem kolegovi řekl, ať dojde pro velkou rozbrušovačku, kterou jsem nepotřeboval. Jen jsem chtěl vidět výraz toho pána. Nakonec jsem si došel pro malou elektrickou pilku a pana osvobodil. Později jsem se od kamarádky, která pracuje v nemocnici, dozvěděl, že ten večer, asi 20 minut po našem odjezdu, z toho osudného místa došla paní X s oným pánem X, kterého už známe, na pohotovost a potřebovali s paní X vytáhnout bonpary. Ano, ty bombony. A ano, měla 3 bonbonky ve vagíně a nedokázala je sama vyndat. Asi skvělé manželství. Proč? Sladký.